Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska se pojedeme podívat na místo, kam jsem chodil s dědou jako malý kluk, k jezírku. Máme tady připravený stroj, už se ohřívá, tak za chvilku vyrazíme.
No tak jsme tady. Dorazili jsme k jezírku nad na klouže to na té motorce taky dost klouže. No takhle to tady vypadá. Připadá mi to větší teda. Když jsem se chodil jako malý kluk, tak mi to připadalo to jezírko větší. Ale koukám, že to taky vysychá. No. Musím se podívat, co tady je za značky. Tady krásný klid, myslel jsem si, že tady budu sám, ale už tady někdo bydlí. Hlodka 1,5 kilometru. Ještě tady je pokus dál takovej pramen, myslím. Nejsem si jistý, myslím si, že jo. Jdeme se tam podívat. Tady krásný klid. Jo. No a tady je pramen, který přitýká do toho jestli je to pramen teda, nebo jestli je to tady udělaný takhle, nevím. Jo, je tady krásný klid. Koukal jsem, že už tam někdo i bydlí, chtěl jsem vám ukázat boudu, takovou udělanou tady, ale bohužel je obsazená. No. Takhle to tady vypadá. Takhle vypadá Lhotecký jezírko. No. Takže já jdu zase pomalu k deadbikeu a vyrazíme zpátky. Jo. Je tady krásný klid. Ani do toho nechci moc mluvit, jak tady jsou slyšet ty ptáci kolem, to je super. To je krásný klid. Co pak to tady máme? Zelená pro vaše kroky. Lesy České republiky. Akorát to letadlo to tady morduje teda fest. No nic, já se zase vrátím teda pomalu k dirtbikeu. Takhle se s váma rozloučím pohledem na Lhotecký jezírko a zase mažu zpátky. Takhle to vypadá. Lhotecký jezírko. Když jsem byl malý, tak jsem se rád chodil. No. Našel jsem to. Myslel jsem si, že to nenajdu, ale pamatuju si to dobře. Takže jo, takže já zase frčím zpátky.
té cesty vám udělám asi jenom nějaký časozběr, protože to není nic extra záživného prostě. Takže vám udělám jenom časozběr a tady si můžete podívat, jak to tady vypadá krásně. Akorát teda mě štve to bláznivý letadlo. Tak jo. Tak se zase uvidíme, až pofrčím zpátky. Neulel jsem to a zapomněl jsem si to zapít. Ale... Yeah.
jsme tu. Nehrává, prosím. Dobrý. No, tak to byla ukázka jezírka nad Lhotkou. Tak jo, takže to je z dnešního videa všechno. Mějte se a čau čau.